Legendární a tajemný vojenský zpravodajec František Moravec projevil odvahu na válečném poli v první světové válce a později chránil republiku i před nacistickým útlakem. Vysílal parašutisty z Anglie do protektorátu a nakonec odešel do zahraničí, aby bojoval proti komunistické totalitě. Kdo byl tento muž, který stál za atentátem na Heydricha a jaké okamžiky jeho života byly nejdůležitější? O tom si budu povídat s historiky Prokopem Tomkem a Karlem Strakou. František Moravec, čáslavský patriot, on byl povolán do rakousko-uherské branné moci v roce 1915 a s ní byl povolán na východní frontu, kde byl na přelomu let 1915 a 1916 zajat. V ruském zajetí se připojil k tomu vlasteneckému hnutí, které si vytyčilo za cíl státní a národní samostatnost. V Oděse se formovala takzvaná první srbská dobrovolnická divize a tam on právě z toho ruského zajetí zamířil. Prošel velmi tvrdými a krutými boji na území Rumunska v Dobruži, kde byl dvakrát raněn. Před jaří roku 1918 putoval do Francie, kde se na několik měsíců stal příslušníkem československých legií ve Francii a do vlasti, do Československa se vracel jako nadporučík československých legií v Itálii. On se vyprofiloval jako velmi schopný důstojník v 20. letech, absolvoval válečnou školu. A jak lze charakterizovat jeho zpravodajskou činnost ve 30. letech? V letech 1929 až 1934 vykonával funkci přednosty zpravodajského oddělení Zemského vojenského velitelství Praha. Nejosudovější zprávou byla ta, kterou obdržel od agenta A54, což byl Paul Thiemel, pracovník německé vojenské zpravodajské služby Abwehr, který 11. března 1939 ohlásil Františku Moravcovi a jeho týmu, že 15. března dojde k okupaci českých zemí. Tehdejší členové vlády mu nevěřili, zejména ministr zahraničních věcí, a on v této kritické situaci pochopil, že musí jednat sám podle své vlastní rozhodnosti. Byla zorganizovaná akce odletu československé zpravodajské skupiny plukovníka generálního štábu Františka Moravce do britského exilu. Co bylo cílem a smyslem činnosti plukovníka Moravce a jeho týmu v Londýně? On prakticky od těch prvních dnů toho prvního exilu tak začal organizovat vojenskou zpravodajskou službu a prakticky jeho tým byl takovou první skupinou, která prakticky zakládala vojenský zahraničního odboj, tehdy ještě bez nějakého ústředního velení. Plukovník generálního štábu František Moravec přikročil k programu zvláštních výsadkových operací koncem roku 1940, a to ve spolupráci se zvláštní britskou sabotážní a zpravodajskou organizací Special Operations Executive, a na jejím základě se rozvinul celý vlastně program těch zvláštních výsadkových operací, které směřovaly na území protektorátu Čechy a Morava, na území slovenského státu a i do některých dalších okupovaných evropských teritorií. A tou objektivně nejvýznamnější operací to byla operace Anthropoid, a v tomto případě byl plukovník generálního štábu František Moravec přímo jejím iniciátorem, kdy on reagoval tou myšlenkou fyzicky zlikvidovat říšského protektora, tak reagoval na zprávy z Prahy právě o popravách jeho bývalých kolegů a ústředních vojenských představitelů toho vojenského odboje, speciálně armádního generála Josefa Bílého. A jaké byly osudy Františka Moravce po válce? Osudy generála Moravce po válce byly velice složité, až nečekaně složité. On jako velice informovaný zpravodajec stál v podstatě v cestě komunistům, takže byl po válce obviněn z různých opomenutí, z čehož ho tedy prezident Beneš zachránil. Nicméně jeho místo v armádě po válce bylo v podstatě podřadné. V únoru 1948 se ocitl na komunistickém seznamu generálů, kteří měli být z armády okamžitě odstraněni. Proto v březnu 1948 tajně odešel do zahraničí, do druhého exilu. Do roku 1955 řídil jednu ze zpravodajských skupin, která působila na území západního Německa. Ve spolupráci s americkou stranou vysílal na území Československa kurýry, kteří tady
plnili různé úkoly ve snaze poškodit komunistický režim. V souvislosti s vývojem studené války v polovině 50. let generál Moravec odcestoval do Spojených států, kde se usadil ve Washingtonu. Stal se poradcem Pentagonu pro československé otázky. Zemřel při cestě do svého zaměstnání 26. července 1966. Po pečlivých přípravách byly 26. dubna 2022 dopraveny vládním speciálem ostatky brigádního generála Františka Moravce z USA do Čáslavy. S vojenskými poctami za přítomnosti rodiny a vzácných hostů se symbolicky vrátil, aby spočinul v rodné zemi.